Čau všichni, vítám vás u dnešního tutoriálu. Vím, že jsem říkala, že do Vánoc už tutoriál nejspíš nebude, ale ještě je tu jedna výjimka a do nového roku už nejspíš žádný tutoriál nevyjde. Ale z názvu videa víte, že je to jak stáhnout video z YouTube a jako jsou na to dva způsoby. Jeden přes to, což znáte snad každý, ale já používám ještě jeden způsob, který si dneska ukážeme. Myslím, že někteří ho už taky znáte. Takže otevřeme si Google a najdeme si na YouTube. Tady si zvolíme nějaké video, já jsem si a skopírujeme ten CTRL-C. Pak najdete na stránku, kterou máte v popisu videa. Proč tady mám toto? V popisu videa a tady dáte CTRL. Teď si zvolíte, jestli to chcete v MP3 nebo MP4. MP4 je, že budete mít i zvuk, i obraz. MP3 je, že budete mít jenom pouze zvuk, tady to máte i napsané. Já si dám MP4 a dáme pokračovat. Reklama, tu zavřeme. Tady nám to dá na výběr, v kolika giga to chceme, tak já většinou dávám těch 48, takže zvolí 480, takže zvolíme 480, nebo já si zvolím, vy můžete jak chcete. A tady dáme začít. Teďka bude probíhat převod videa. To chvilku potrvá. Tak už to je a tady dáme stáhnout. Tady se nám začne stahovat video 5 minut, 3 minuty, skáče 2 minuty, skáče to tam. Každopádně až to bude, tak prostě teďka to střihnu. Tak, už nám zbývá jenom 5 vteřin. Tak dělej, dobrý. Klikneme na zobrazit ve složce a dáme to na plochu. Tam taky musí dát. No fajn, už to tam je. Tak teďka už tady máte video, můžete si s tím dělat, co chcete. Já si většinou třeba takovéto videa přetahuju do mobilu. A nebo pokud to budete chtít dát na flašku, tak teďka klikněte na tady hlavu tohoto panáčka parkourového a co skáč parkour spíš a objeví se vám minulé video, což bylo jak dát písničku, soubor nebo video na flašku. Pokud se vám video líbilo, dejte like nebo odběr. To můžete tady kliknout na odběr, přesně na to video. Já se s vámi loučím a užijte si Vánoce. Ahoj!